Ahoj, vítejte u Elitu. Teď dělám další reaktivační misi, protože jich potřebuju 10, abych otevřel to inženýra, pořád to ještě nemám, vím o tom. Takže to prostě jdu dál grindit. Přitom si vezmu rovnou ty materiály, protože na to inženýra budu potřebovat ještě nějaký další materiály. Takže tak. Vezmu samozřejmě servíčko, jeden nikdy neví. Zatím tu žádný scavengery nejsou, ale kdyby byly, tak radši si to takhle vezmu. Jde na to tom padu, to už jsem dělal několikrát, ale myslím si dokonce, že je to přímo ta stejná základna tam. Ty agrikulturní. Jo, tak je to stejná, takže já s tam vedu. No samozřejmě toho sloupu se trefuju, tak. Ne. A vlezím tam tady tím agrikulturním tím. Jo, a budu to muset také projít tam, doprava a sem zpátky doprava. Nejjednodušší cesta. Už to mám takhle vyzkoušený. Tak, vozítko tady máme ready. Trošičku jsem pročistil inventář, protože už jsem měl hrozně moc věcí. Už nebylo moc kam s tím. Tak jdeme na to. Routing vyřešíme až potom. Fakt jenom dojdu tam dát ty věci. Tak. Strašně zamotaná stanice, ale už se začínám trošičku orientovat, mám ten pocit. Sice se velmi často zamotám, jako třeba teď, protože jsem mluvil o čem moc brzy. Jsem mluvil až tady, někde v tom processing, tady. No, nebo možná ještě až tady, no. Už jsem se začal zamotávat. Prostě musím pořád doprava. Jo, teď jsem buď na správné cestě, nebo jsem úplně mimo. Tak, tady měl být ještě jeden ten zemědělský habitat, prostě ten zemědělský výzkumný centrum. Power, už jsem tady. Tak. No a jsme tu. Takže dojdeme do... Fuk. Tak, já už nevidím data, že jo, vlastně všechny tyhle věci, takže nejdřív tam musíme dát ten věc installed a teď to zapnem, počkáme, až se oběhne, mezi tím už začnu nutit, takže assets, to jsou zrovna ty věci, kterých jsem měl mraky a jako potřebuji spíš to goods teďko, jo? Třeba ionized gas, ten potřebuji hodně. Tak, teďko zapneme si data, jestli už se mi to podaří. Čup, startuj. Jup, já mám. Tak, něco zajímavého. Jo, tohle jo, energie bych si mohl být. Ha! Kabečkám, až to stáhne. Tak. Vypadáme ty alarmy. Tohle se mi asi hodí zrovna. Tohle vlastně taky, tady ty elektrický. Tak, jdeme to dobít.
Tak. Tady nahoře bude ještě dalších pár zajímavých věcí. Možná. Jo. Co tu máme? Jo, tohle. Electric wiring. Fuse. To jsou ty věci, které se hodí. Tak. Ale tohle jste se hodí mnohem víc. Building schematics. A to, to se dá prodávat úplně v pohodě. Klidu to, nechce se mi to. Tak jo. Tam vůbec nejde, dobře, nemáme se jen tak rychle. To je foyer, to je vstup. Zase zlý nej, ale stejně do té laborky tady. Tak, je tu někde datovej? Tady. Proč si quest, co? Čekal jsem z toho větší. Ten. Ale aspoň něco, tak. Skřínky vlastně, takže tahle skřínka. Memory chip, memory chip. Tady je deep mental sample, to se dá prodat. Tak. Nikdo jiný nepřistál, doufejme. Tak, zpátky do laborky. Laborce zase, nějaký optical fiber, to se hodí, pěkní data, takže chemical superbase, scrambler, epinephrine, a tohle nepotřebuju, memory chip nepotřebujeme, oxygenic bacteria, tak. Najednou si zapamatuju všechny ty předměty, který nějakým způsobem se dají koupit, teda koupit ne, ale který se hodí, který se nehodí, jo, protože ono to je hrozně moc. Tak já zatím beru všechno a pak vždycky to jako pročistím jednou na čas, jo. Ale už třeba ion battery potřebuju, chemical catalyst nepotřebujeme. Epinephrine, optical lens se hodí, vždyť jsou nejdražší, že jo. Chemical superbase určitě hodí. Memory chip nepotřebujeme. Tak. No, jdu kolem. Tak. Jo. To odevřeme. Proč svítí? No, to jsem tam moc neprohrál ten spoj. To se hodí určitě. Compact library, to je to goods. To se mi hodí víc než ty asety právě. Teď. Protože sice asety potřebuju na ten engineering, ale... Ale mám jich hodně, jakože jich mám třeba 900 z tisíce, jo. A já toho zboží mám třeba 200 nebo 300 z tisíce z té kapacity, že mnohem víc bych potřeboval. Uvítal teď, kdybych trošičku lutil z toho zboží. A kde to sakra jsem? Jo. Takže ty dveře jsou původně jinde, že já jdu k tomu vozítku. Tohle to bylo k tomu poweru, že jo? Shit, proč vždycky jsem ho tam? Vždycky jsem se ho tam. Vezmu to tady. Deep. A tady už jsem byl. Processing. Se nemělím, tak teď tady doleva. Tak postavám. Thank you.
epinefrin, ten se hodí. Neboli adrenalin. A tohle čekat nebudu, popravdě. Ještě jenom stahovat data, tady bývá občas docela zajímavý. Věci. Ráno. Já teď to nebudu přehánět, já prostě jdu. Se není tady něco. A 30, to mám plno. A rovnou vyrazíme na další mise, protože je to pro mě teďkon důležitější mít víc těch misí postupně, než táčí. Tak. Tak, to se mi úplně povedlo přeskočit, ale snažil jsem se. Tak. Každopádně se jdu vrátit. Už jsem udělal, už tam není nikde žádný ukazatel, takže jako 10 je takový, jako, že možný, že už jich mám 10, jo, ale řekl bych, že zatím ne, no, ještě možná třeba 2-3 uděláme. O, to už. Inventáře tady. Jo, v těch asetech mám 755, jo, takže jako fakt dost. A tady mám třeba 400, takže tak. Jsem se to snažil trošičku pročistit, ale pořád je to hodně. Od té planety, kusíček. Tak aspoň skončíme v kouzu. Ach jo. No každopádně tohle byla rychlá reaktivační mise. Za chvilku dám ještě jednu. Teď tím čus.